V následujících minutách vám přiblížíme návštěvu ředitele zahraničního odboru kanceláře prezidenta republiky doktora Henka Koníčka. Ten přijal pozvání vedení města Roudnice nad Labem a součástí programu jeho návštěvy byla i odpolední beseda se studenty místního gymnázia. Doktor Hinek Koníček, muzikant, lingvista, ale především diplomat, v minulosti zastávající funkci velvyslance v Austrálii, byl po dopoledním programu v prostorách Rudnické radnice se zástupci města starostou Vladimírem Urbanem, místostarosty inženýrem Františkem Padělkem a magistrem Jiřím Řezníčkem připraven na setkání se studenty. Ředitel gymnázia Roudnice nad Labem, magister Petr Dobeš, uvedl hosta před svými žáky a následně předal slovo. Závěrem tohoto příspěvku si tedy i vy můžete udělat představu o průběhu této zhruba dvouhodinové diskuse, nejen na téma problematiky blízkovýchodních konfliktů a související migrace, ale i dalších aktuálních světových otázek. Program, kterého se zúčastnila i ředitelka kulturního zařízení města, doktorka Marie Imbrová, měl u studentů úspěch a na závěr jim byl poskytnut i volný prostor pro otázky mimo dané téma. A poté na Univerzitě Karlově a odborně se orientoval, věnoval se studiu jazyků, angličtiny a arabštiny a také to možná připadí, že já hodně bývala aktivní diplomatku, má zkušenosti z Afriky a s panem Koníčkem se velmi, velmi dobře zná, takže když paní doktorka případí doplní nějaké informace, to můžu zkávat. Takže hezké poledne nebo ne, odpoledne. Já jsem tady pana ředitele požádal, že bych na začátek mluvil nějakých 5-7 minut o tom, jak vidíme dneska nejenom z Pražského hradu, ale i z Černínského paláce. Co se týče současného stavu světa, svět vypadá úplně jinak, než by se člověk domníval při pohledu na česká média, české noviny, českou televizi a všechno, co je psané česky. Já bych v zásadě každému z vás ve vašem věku doporučil se nejméně na 3-4 měsíce odstřihnout od všeho, co je psané česky, co je na internetu na anglicky psaná média, a po 3-4 měsících, kdy jste tam o Čechách ani nezaslechli, se zase vrátit do toho hezkého českého bavlíného jedničku a podívat se, jaké že to kuriozní problémy řeší lidé okolo vás, kteří nemají možnost odstřihnout se od českého prostředí do jiného jazykového. Při tom pohledu do toho, jak svět vypadá dnes, zjistíte, že dochází v době vašeho života k jedné velké přeměně, která tady už dvakrát byla a v době vašeho života se stane po třetí. A to je přeměna toho, co je na světě ta část planety, která je důležitá. A proto já začnu dozadu. Kdybychom byli v roce 1258, zjistili byste, že největší město na planetě v té chvíli, které je také nejkulturnější, je jediné, kde se vyplatí žít, to by vás někdo nesežral, je Bagdád. V roce 1258 to bylo období, kdy největším městem v Evropě byla jakási Paříž, která měla 50 000 obyvatel a žádnou kanalizaci. Po Evropě bylo větší množství klášterů, které se pokoušely zpamatovat se ze záhadného vývoje, že kolem roku 1000 se měl navrátit Ježíš a měl skončit planeta, a ono se tak nestalo. Takže si řešili tento problém a zároveň vlastnili nějakých obvykle až 20-30 kusů přepsaných teologických publikací ročně. V nových šatečkách si byl v kavárně lízat zmrzinu Häagen-Dazs a nedělat nic. Jo, jako, je to zajímavý úzkum. Já nevím, jak tam funguje zase, jestli do své kapitalismus jako s komunismem. Já nevím, jak to jako, co z toho vznikne. Jako. No, vzniká z toho něco potenciálně relativně nebezpečného. Víc takové, jo. Mix. No. No ne, jako vládu tam mají pořád komunistickou. Ano, jeden z klasických čínských vtipů říká, že když čínský prezident dojede na té křižovatku, co udělá? Hodí plín doprava a zahne do doma. Jo, toto jako do velké míry ukazuje, že třeba velký hit bylo, když se dovolilo čínským milionářům,
komunistické čínské strany. Jo, to vám ale z druhé míry ukazuje zase jinou věc, že čínská komunistická strana nakolik kdy byla fakt komunistická. Nakolik to bylo prostě nacionalistický konfuciánský hnutí. To je prostě obsah slov je někdy jiný v jiných kulturách. Čiže jsou na tom velmi podobně, my jsme taky úplně všude. Dokonce i na Pápuji Nové Gvineji máte několik krajanů, kteří se usadili ze západních důvodů zrovna tam. A já vždycky říkám, že panuje jedna věc mezi Čechy, takový to heslo, buďme všichni Češi, ale nemusí o tom nikdo vědět. Až začnete zůřivě cestovat po světě, zjistíte, že když se dlouho s lidmi bavíte, tak každý začne hystericky vykládat, že měl dědečka Ira, pak se přizná, že jedna babička byla z Čech. Takže závěr, přiznávejte se k tomu, že jste Češi. Je nás málo, jsme západní Slované, jazykový klub. V zásadě jsme zemí, která má podle mě nejciničtější smysl humoru na světě. To je to, co nás zachránilo před tím, že ani po tisíci letech nejsme ani Rusové, ani Němci. A pamatujete, jak nám říkal Reinhard Heydrich? Smějící se bestie. Proto jsme ho museli Po nezbytném zápisu do školní kroniky jsme se s hostem Kroudnicem Lebem rozloučili. Co jste tu ještě měli? Paní Vicerovou, pana Koukala, jinak pana Vicerodáčka, protože je naši absolventkou. A jo, tak. To je nová vlastně. Jo, chodí. Vaše nebo moje? To je vaše. Jo, dobrý.